Ahoj diváci, od vás zdravím na předpověď na říjen v roce 2022. Dobrá zpráva je, že 2.10. končí období retrográdního Merkura, což mohlo vnést do tohoto času trošku zmatků a nějakých malých i větších komplikací, takže nás čeká určitá úleva. Takže doporučuji se vrhnout do všech velkých odvážných začátků, který jste promýšleli minulý měsíc. A říjen začíná krásným obdobím podle majského kalendáře byliny. To bude trvat od 2. října do 14. října. A v tomto čase se toho může hodně poléčit, jak na osobní, tak kolektivní úrovni. V tomto čase doporučuji, abyste se hlavně zaměřili na léčení vztahů, protože jsme zároveň v období vzdušného znamení vah, které přeje partnerství a všem různým vztahům, které jsou pro nás důležité. Takže je dobré hledat krásu, protože znamení byliny je především o kráse vnitřní. Takže spíš se zaměřte na to, co je trvalé, ne na to, co časem zaniká. Takže hledejte v sobě i v lidech krásu, která časem roste. Je dobré rozvíjet své léčitelské dovednosti a vlohy. Chci jenom připomenout, že každý člověk má v sobě svého vlastního vnitřního léčitele. Není to každého cesta, nicméně schopnost léčit má každý člověk a každý to dělá jinými způsoby. Někdo léčí slovem, někdo léčí finanční pomocí, někdo léčí tím, že lidi inspiruje, že se věnuje tomu, co ho baví. A někteří léčí duchovně už jenom svou přítomností. Takže se zkuste v tomto čase zamyslet nad tím, jak vy můžete obohatit své okolí a jak ho harmonizovat. A především bych se zaměřil na léčení partnerství. Velmi zajímavý čas nastane 9.10., protože bude úplněk v Beranu a většinou vlastně na tento čas bych jakoby si vyhradil tak 2 dny před úplňkem, to je většinou takový ten největší tlak, vlastně, který lidi cítí před tím úplňkem. Jo, někdo citlivějšího může cítit celý týden, 3 dny před úplňkem a 3 dny po, ale já mám tu zkušenost, že většinou nejdynamičtější atmosféra úplňková je tak nějak 2 dny před úplňkem, pak už to klesá, to napětí. A je dobré se zamyslet nad svými potřebami a potřebami těch druhých a snažit se najít rovnováhu. Ten úplněk bude ve znamení deště, takže je to o tom, jakou pozornost dáváme sami sobě a druhým lidem a možná si uvědomíme to, že sami sebe zanedbáváme anebo dáváme energii lidem, s kterými vlastně ani třeba tolik nechceme být a je to vhodný čas pro uvědomění si dynamiky našich vztahů a nastavení hranic. To období byliny vlastně na té fyzické rovině přeje, jak jsem už říkal předtím, probuzení léčitelských sil, samoléčících. Je dobré se třeba i stýkat s lidmi, kteří se zabývají různými terapiemi, dojít si na masáž, dojít si za svým oblíbeným terapeutem, astrologem nebo průvodcem a snažit se dát ten život do rovnováhy, protože rovnováha je klíčové slovo pro znamení vah a co se týká toho úplňku Beranu, tak Beran je znamení, které se především zaměřuje na své vlastní potřeby a ty si v tenhle ten čas můžeme uvědomit v rámci těch sociálních vztahů, ve kterých se ocitáme. Na pracovní úrovni je dobré se třeba zaměřit na
zlepšení atmosféry vaší kanceláře nebo prostoru, ve kterém pracujete. Takže je dobré ho nějakým způsobem zkrášlit. Jak jsem už zmínil, tak retrográdní Merkur už nebude aktivní, takže se můžete zase vrhnout do hledání nových prostorů, kde byste se mohli věnovat své práci a i třeba se setkat s novými lidmi, s kterými byste si v tomto ohledu rozuměli lépe. A co se týká těch vztahů, tak opravdu nenechat se zmást krásou, která je vnější. Celkem k tomu to podporují média, že nám je neustále předkládán nějaký výraz dokonalosti fyzické a duševní, který často je daleko od toho, co je pravda. Takže snažte se zamyslet nad tím, co to vlastně znamená, opravdová krása, a zaměřte se na to, co vaším věkem roste. Takže spíš se zaměřte na kultivaci svých vnitřních cností, namísto toho, abyste se zaměřovali jenom na to fyzické tělo, které stejně jednoho dne tady zanecháme, tělo zastárne a na druhou stranu si odneseme jinou kvalitu našeho prožívání. Takže co se týká té fyzické krásy, tak to nemusíte zase tak nějak moc přehánět, ale samozřejmě i péče o tělo, cvičit jogu, chodit na masáže je určitě jako dobrá věc. Nicméně nezapomenout na to, že to důležité je v duši. Co se týká právě té duchovní úrovně, tak můžeme mít větší touhu lidem pomáhat a mnoho lidí se může zamýšlet nad tím, jakou formou by vlastně v budoucích letech mohli lidem pomoci, takže mnoho lidí se může třeba i zaměřit na úplně jinou oblast své profese a můžete se třeba přihlásit na psychoterapeutický kurz, pokud vás to láká, anebo rozjet podnikání a se záměrem, že budete třeba svojí činností pomáhat nejen sobě, ale lidem kolem sebe. Pak další zajímavý čas nastane potom 14. začíná období hada, to je od 15. října do 27. října. A období hada je opravdu jako mocný čas, ve kterém můžete vlastně za sebou zanechat různé zlozvyky, závislosti, které vám doposavat dělaly problémy. Takže hodně se probudí mnoho energie. V ten čas hada vlastně vstoupíme i vlastně do znamení štíra v té druhé třetině, nebo v té poslední třetině měsíce, v té třetí vstoupíme do znamení štíra a začne i nový lunární cyklus 25.10. je novoluní a zároveň zatmění slunce, takže je to jako velmi silné novoluní, kde opravdu mohou probíhat obrovské změny v životě a mnoho lidí to nemusí cítit úplně jednoduše, nicméně nabízí se nám velká možnost v tom životě udělat zásadní změny ve vnitřních hodnotách a to samozřejmě bude mít pak vliv i na náš život v té hmotě. Jinak vlastně období října, listopadu a prosince já vnímám jako velkou zkoušku, takovou vlastně závěrečnou pro lidstvo i pro lidi v tom jejich individuálním příběhu, protože se ta kvadratura Saturna Urana, o které jsme se už bavili, kdy vlastně vytváří tato konstelace obrovský tlak na náš osobní a společenský život, tak ta zase bude velmi silná, takže napětí vnitřní i vnější může stoupat a může se to projevovat jak ve společnosti, tak v tom individuálním příběhu. A
doporučuji vydržet v těch pozitivních změnách, které jste si předsevzali už před 3 roky. Je to určité završení vlastně tyto 3 následující měsíce. A vlastně v tom říjnu vlastně ten tlak začne být opět citelný. Nicméně majské energie velmi podporují spíš té pozitivní roviny tento čas, takže máme tady velkou příležitost opravdu dokončit velké důležité změny v našem životě. Pro každého to může znamenat něco jiného, protože každý ten horoskop máme jinak nastavený, takže někdo může řešit ekonomické problémy a výzvy, někdo může řešit vztahové výzvy, někdo duchovní a někdo osobnostní. Záleží, jaké domy jsou v tom horoskopu těmito dvěmi planety aktivovány. Takže zatmění slunce a novoluní ve štíru nám dává velkou možnost projít nějakou hlubokou proměnou a transformací na té nejhlubší úrovni, kterou sobě nosíme. A doporučuji završit vlastně ten konec října oslavou jednoho z 8 ohňových svátků. Podle Keltů vlastně bude 31.10. oslava svátku Samhain. Tím se slaví nový keltský rok. Je to vstup do podsvětí, do hlubin, kde se můžeme setkat s našimi předky a uvolňovat energii, kterou nám tady naši předci zanechali. A můžeme toho hodně nechat za sebou, anebo mohou v některých případech přijít deprese, hluboké stavy bezradnosti, bezmoci, což samozřejmě ta kvadratura mezi Saturnem a Uranem může mnoho lidí vyvolávat pocit, že to opravdu jako ten svět jako nemá smysl se nějak už zapojovat, protože ten 3letý tlak je jako dlouhý, ale dobrá zpráva je, že končí. Jo. Takže rok 23-24 bude velký obrat z mého pohledu. Takže doporučuji opravdu teď zatnout všechnu sílu. Jsme těsně před tou cílovou páskou, takže teď, když člověk zabere, tak může svůj život totálně proměnit k lepšímu. Ale je potřeba opravdu zaktivovat všechny síly, které v sobě máte a hledat v tom životě tu krásu a vášeň a odvahu jít za tím, v čem vidíte smysl. Protože hadí energie je mocná, zároveň je spojená i s určitým pokušitelstvím, takže řekl bych, že v mnoha myslích bude velký boj s parazitem a je tady velká možnost parazita proměnit ve spojence, takže vaše mysl vám může pomáhat nebo vám hodně škodit a záleží na vašem postoji. Ta hadí energie se může probudit i velkou touhou po intimních a sexuálních prožitcích, takže v tento čas je dobré se zaměřit na svůj sexuální život, kultivovat tuto energii nejen po té sexuální stránce, ale snažit se tu sexualitu propojovat se srdcem a pokud možno tu tvůrčí sílu vnášet do své práce, do svého okolí formou různých počinů, neplýtvat tou energií jenom v sexuální oblasti, ale určitě ji nezanedbávat, takže najít takový ten střed mezi užíváním si požitků těla a zároveň naplňování těch vyšších ideálů. To je téma hada. A co se týká toho zatmění slunce, tak veškerá zatmění probouzejí ještě více energie a proto v minulých časech ty zatmění nebyly považovány za příznivé vlivy. Nicméně já mám tu zkušenost, že naopak, když se člověk na to připraví a udělá dobrou práci, tak ty výsledky jsou pak enormně, enormně jako klíčové a pozitivní, ale je potřeba se na to připravit. Takže období hada trvá od toho 15. října do 27. října. Na jedné straně můžeme cítit tlak té
svírající se kvadratury mezi Saturnem a Uranem, která zapříčinuje vlastně tu kolektivní transformaci, kdy to nové postupně bere to kormidlo do svých rukou a to staré vlastně svým způsobem se nějakým končí, nějakým způsobem se proměňuje. A dobrou zprávou je, že na konci října vlastně Jupiter ještě na nějaký čas stoupí do znamení ryb, kde v tomto znamení vládlo a vládne, takže bude velmi silný, takže modlitby, duchovní praxe, všechny techniky, které jste se naučili během 2-3 let a možná i jako posledních 20 let, tak vám přijdou k pomoci a určitě doporučuji požádat vyšší síly o pomoc, požádat o pomoc své přátele, nebát se tu pomoc poskytnout. Lidi budou zase více propojení, protože ten tlak Saturna Urana může vyvolat další výzvy společenské, jak v té ekonomické oblasti, tak celospolečenské, ale lidi se zase jako spojí a dá se říct, že mám takový pocit, že naopak to lidstvo posílí, protože většinou lidi, když jsou pod tlakem a opravdovým tlakem, tak pak ze sebe vymáčknou to nejlepší. Nakonec října vstoupíme ještě to 28.10. do 9.11. do času Pazorka, které už přesahuje rámec října, takže k tomu se dostanu až při povědi na listopad. Nicméně důležité je, že konec toho října je nám pomáháno právě Jupiterem v rybách, který bude v konjunkci s Neptunem, takže co se týká různých těch duchovních technik, tak opravdu je dobré je použít a nenechat se stáhnout zase nějakými informacemi zvenčí a že něco špatně a že jsou tady nějaké výzvy, protože to přesně nám krade tu pozornost, kterou bychom měli dávat právě dovnitř a nahoru, ne někam ven. A je to zase o té víře. Jo. Takže bude nám velmi pomáháno z těch duchovních rovin. Doporučuji i spíše se zaměřit na ten minimalismus, těšit se z takových těch malých věcí, vést si denní vděčnosti a udržovat pozornost tím správným směrem. Jinak had v oblasti těla, jak jsem říkal, probudí sexuální vášeň, je dobré praktikovat jogu, tantru, kultivovat vnitřní energii, třeba i pomocí jiných metod, třeba jako je qigong nebo jiné metody, které rozvíjí vnitřní energii. A co se týká práce, tak toho můžete opravdu hodně vytvořit, protože had je jedno z nejproduktivnějších znamení vůbec, takže v tom období, které je od toho 15. října do 27. října, tak toho můžete hodně zvládnout a nechat za sebou všechny zlozvyky a tendence myslet negativně. To všechno můžete odevzdat životu a nahradit to nějakou velkou vášní, která vám dává v tom životě smysl. Doporučuji se i někomu svěřit se svými strachy, jo, najít si nějakého terapeuta, kamaráda a otevřít témata, které byste třeba někomu neřekli, protože to vypovídání se má svoje kouzlo. Když vás ta druhá strana neodsoudí a podpoří, tak se ten zveličený strach, démon může úplně rozpustit. Takže doporučuji nic v sobě neschovávat, naopak mít odvahu se těmto stínům postavit a proměnit je v světlo. Takže ve stazích v té partnerské oblasti můžete se svým partnerem probrat svůj intimní život. Je dobré se vyvarovat tomu, abyste mluvili o druhých v jejich nepřítomnosti a hledali na nich chyby. To všechno krade energii. A spíše se zaměřit na
tu práci vnitřní i tu vnější. A co se týká tvůrčí oblasti, tak mohou vznikat velké díla, které mohou mít vliv později třeba i na společnost u některých lidí. Takže já říjen vnímám velmi krásně, i přesto, že to bude náročný čas, protože ve světě se v říjnu i v následujících měsících mohou dít velké změny, tak uchovejte si víru, naději a hlavně tu schopnost a odvahu dělat věci, které vás baví, protože se blížíme ke konci toho tříletého období, které teď máme za sebou, a byla by škoda těsně před cílovou páskou prostě to zdát. A naopak teď, když zaberete, tak se vám to hodně vyplatí. Takže děkuji za váš čas a přeju vám hodně vášně, hodně síly a hodně krásných proměn. A těším se na vás příště.